Ahoj, já jsem Tereza, jsem interiérová designérka. Kde jinde, než právě doma, si dopřát svoji vlastní svobodu, svůj vlastní svět, svůj vlastní řád. Proto jsem vytvořila i ateliér, který je zaměřený přímo na děti, kde si oni projdou s postavičkama buď malýho kouzelníka Mila, anebo detektivky Mini, tím, jak na ně pokoj působí. Uvědomění si svého těla, vnímání, co a jak cítím, to vrácení se vlastně do toho tady a teď a do toho, kde se opravdu soustředím, jak to můžu ovlivnit, že to můžu ovlivnit nějakými vnějšími faktory a že mi to ty moje pocity snadno řeknou. Nebo naopak, kde si můžu krásně odpočinout, když to dítě začne prostě opravdu dobře spát, a tak je potom mnohem odpočatější přes den. A tyhle faktory všechny začne postupně vnímat. Ten týden je takový start, kdy přijdou na to třeba, co se dá zlepšit. Ten rodič možná se naučí nebo se prohloubí jeho schopnost ho u toho pozorovat. A ve výsledku tahleta schopnost pozorovat ten pokoj a proměňovat ho zůstane. Zůstane jak v tom dítěti, tak v tom rodiči a při každý další proměně pokojíčku nebo jakýhokoliv prostoru v tom bytě se znova může.